A jinak ještě v komunitě, abych nezapomněl, tak je nový hlasování nebo nějaké informace. Tohle to tady z minula zůstalo z toho důvodu. Schválně, jestli vás to napadne, proč. Já vám to říkat nebudu. Byla by škoda. Bohužel železo nemám. Takže to bude trošku pomalejší. No dlouho jsem tu nebyl. Jo, tady je kritika, to prediktování na těch mobilech, to je šílený. To je ještě snad horší než té devítka. Ramtexy. Tohle už bych měl hotový. Napíšu o té, jo, málem jsem na to zapomněl, děkuji za připomenutí. Jo, taky máte vlastně, děkuji Zipe, máte hlasování na Neptunlandu.cz. Plus ještě další informace a pokud samozřejmě nemáte rádi web, tak můžete na Discordu získat taky další informace. Tak pojď. Tak, tady mi chybí, bohužel já budu muset nahoru. Ono je ještě bílej den. Do pekla nejdu. Jdu pokácet ty stromy. To hlasování je novinka? To je dobře, že jsi udělal. Já teďka jsem nějak mi trošku malinko. Mastodon, tam se dá taky hlasovat. Když bych byl moc rád, já bych to zase přidal zpátky do popisku i do toho, že na to člověk může kliknout, nebo i příkaz, že co by si diváci přáli, ale nemělo to zatím nějaký úspěch. To je něco jako Discord plus ještě něco dalšího. Ukáž, jak to funguje. No, nemůžu ti to ukázat, to neuvidíš, protože já mám tady snímání jenom hry. Tak o víkendu, jestli bys si chtěl, tak to můžem popsat a já ti dám sdílení obrazovky. Někde kolem 3 až 4 hodin. Tak, nějaký sklo bych měl mít vypálený. A dneska je to hlavně o tom relaxu, ne? Není to, že přidej se, jo, to k tomu prostě nepatří. Já se jdu vyspat. Doufám, že nebudu mít jenom 9 saplingů, to by byla pěkná ostuda. No jasně, tohle mě vždycky irituje. Tak, do rána to snad opadá. Musíš něco dělat? Tak měj se zatím Ramtixy, samozřejmě záznamy a jiné věci, hlavně se nezapomeň podívat do komunity, ať máš přehled. A třeba hlasovat pro gameplay. Tam je jedno něco důležitého, já to řeknu asi tímhle způsobem, v jaké rychlosti, když dělám vykopávací práce a bude gameplay. Ne. Jo. V jaké rychlosti to mám vytvořit? Jakou rychlost mám nastavit? Aby to bylo koukatelné, samozřejmě. Plus ještě další věci, ale to se dořeší příště. No. Ukaž, co ti to dá za věci. Mám dát o té zipe. Napíš jo nebo ne? Tak chvilku počkám ještě. Asi jo, že jo. Tak o té, když na to kliknu, ty to neuvidíš. Že bych tam. Já to zkusím teda. Malý moment, ale nechci.
Já řeknu, co jsem dostal nebo nedostal, takhle. Tak, otvírá se mi craftlist.org, Czech, pomlčka craft.eu. To mi tady vyběhlo Minecraft, pomlčka servery.eu, Minecraft, pomlčka list.cz. Tak. Hlasování získají odměny. Takže já, co je pro mě přijatelný? Minecraft servery EU. Tak. Jo, hlasovat pro Neptunland, pro server můžeš hlasovat každé 2 hodiny. To mi tady vyběhlo. Přezdívka. To musím asi napsat tu svoji, že jo. Tak. A to bude. A server. Odeslat hlas. Tak. Gamerians.cz, tady mi něco vyskočilo. Minecraft servery.eu. No, je to tady. Takže Warfare MC je Java lomeno Bedrock 1.20, server zaměřen primárně na survival mody, který se vzdaluje od základní vanily hry. Používá resource pack pro zlepšení herního zážitku a přidání nových entit a itemů. Zároveň se pyšníme velkým obsahem vlastních pluginů, které hráče vždy osloví. By tady mělo být ne oslovní, ale to je jedno. Jdi zpátky, už si hlasoval. OK. Já to celý zavřu, protože abych udělal to skladiště. No. Je jim mrkev se svojí postavou a stále je hladový. Já to nechápu. Hele, mám konečně víc plingu. Jo, jinak už ten resource pack nekope. To jsem se ti snažil napsat, ale napsal jsem to na Discord trošku jinak. Otevři chat. Hlasoval jsi za náš server, hlasuj taky. Lomeno Vote, děkuji za tvůj hlas. Na stránce minecraftservery.eu napiš claimkey pro odměnu. Aha. Novinka. Jestli to vůbec funguje. Doufám, že to píšu správně. No, vždycky s tou mám. Tady to píšu, jako když to neexistuje. VIP klíče, klikni pro otevření. Dostupné. Minecraft servery EU. Ty klíče. Jo, aha, musím mít tisícovku minci, jasně. No, ty klíče nedostupné. Tady je dostupný, jestli to chápu správně, tady taky. Klikni pro vyzvednutí, tady je taky dostupný. Tady je teda dostupný, tady ne. OK. Vyzvedl si hlasovací klíč. Ne, nemusíš mít. Já jsem v rychlosti to malinko přečetl, než jsem jaksi si myslel, takže se omlouvám za to, za přeblep. No. Tak. Kolik tady mám saplingů? Jestli jich je 9, tak to je čím dál horší. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak o jeden mám navíc. Paráda. Já musím jít někam pro nějaký živanec, ať můžu pracovat. Možná ještě mám teda jako nějaký železo. Se podívám, snad něco najdu. Ty krásu, doufám, že to nepodupu. No, no i když ta mrkev bude stačit. Tak. Takže to nebudu nějak protahovat.
Jinak dneska jedeme na 38 FPS a skoro 4,5 tisíce. Nazdar Franto, vítej mezi námi, přeju ti krásný večer a ostatní určitě taky. Nezapomeň se nějak projevit. Ještě ostatně. Tak, večerku, kvalita. Zkusím dát na fancy. Když je to podle mě zbytečný. A kolik mi to jede? 50 FPS se šedrama, což je docela fajn. Pípa, para, papa. Tady to musím taky pak nějak dodělat, až bude čas. Tak jo. Já jsem se nepodíval na to železo. By mělo být snad tady, ne? Ne. No tak nemám. Není železo. To nevadí, ono toho jako v tom skladu moc není. To se zdá, že je, ale přitom není. Jo, sklo jsem si mohl vzít. Proto tam je ten rám. Abyste věděli teďka dopředu. Nebo co jsem vám chtěl prozradit. Tak 32 dní rozhodně bude stačit. Tak. A tohle to musím odčutat. Jupi, já je. Lup. Ne, už zase špatně. Ach jo. To je schválně vždycky tohle. To mi dělá Minecraft na schvál. Tak. Paráda. Takže. Tady ještě chybí jeden. Už ne. Jo. No, teď už to půjde, ne? Tamhle ještě musím dát jeden. Nečekal. OK, škoda, že to není jako spojený celý sklo, no. Vypadalo možná lépe. Jo, tak pojď. Zase tam nedostanu, děláš si ze mě kvíti. No jo, já se musím jobnout. Hop. Tak, paráda. Ale no tak, vedle. Tak, tohle by bylo. Tamhle ještě jsou nedostavěné sloupy. Tady ještě pak dozadu budu muset kopat, ale to už bude spíše radši na gameplay. A co to bylo? Tohle teďka musím vyrubat. Až dozadu. Tak. Tady ten celý ten kus, jak mám označený, tak přijde pryč. Pak to ještě přijde malinko zvednout nahoru. Mám dost krumpáčů? Nemám. Jsem si neudělal tůl, počkat, tady nemám žádný stůl, tak až zase nahoru. Ach jo. Jo jo. Jo, Zipe, chci se tě zeptat, prosím tě, já jsem koukal na ten nějaký upravený stůl a tam byly irony, takhle dokola. Jak ono se to přesně vyrábí, můžeš mi to popsat, děkuju ti. Jsem si ho chtěl minule vyrobit na streamu, aby věděli i diváci. A nějak mi to nešlo. Tak, když sjedu tohleto, jsou tři bloky. Proč nehraje hudba zase? To je věčný problém tady v Minecraftu. Takhle, 14. O týden později začala hrát. A ještě dost místa.
Ne, teďka crashne Minecraft. Už zase. Ach jo. Malý moment, hnedka to nakopnu zpátky. Jedu, jedu. A nevím, proč to dělá potom po reinstalaci. Hra, která mě chytla díky zipovi ještě víc než normálně, tak začne blbnout. Je peckózní. Tak já si tady aspoň udělám nějakou menší údržbu vysypu koš, než se to načte. To podělej. Hodnej. Já zkusím schválně, jestli to dělají ty šedry, může to dělat i nějaký plugin nebo něco takového. Nebo i mod. No ale už hraje. Když se připojím. Už počítám, že minimálně ještě dvakrát to crashne. Spadne. Tak jo. Vyčkávám, no. Vyčkávám jako myčka. Líbí se mi tady ty příkazy, jako hodně. Nejsou nějak složitý. Mám 11 ping, to je blbost. Lehce se to pamatuje. Já už mám nahráno 12 hodin, tyhle. Jsem překonal i ten tu předchozí season. Tak jo. Klikáčkem. Jo. Tak jeden bez shaderu, uvidíme, co se stane nebo nestane. Zrovna když už jsem skoro na konci. On to tady nějak zapadalo, hej. Ty vole, děláš si srandu už po druhý. Tak já nesmím čutat ten štěrk, no pecka. Tak jo, tak po druhý. To snad není pravda. To kdybych měl pubertu, tak to pochopím, jo. Taky beďary po obličeji, třeba i kamarád měl i po zádech, bývalý spolužák. Ale to k životu patří, ale to je zase něco jiného. Asi se budu muset podívat na Google, vygooglit si, proč mi padá Minecraft. Abych se zase pohrabal třeba v souborech nebo něco takového. No a teďka se to pustilo rychleji, fajn. Může to dělat taky ten resource pack, mě napadlo, nevím. Ještě jsem to neskoušel jako natvrdo. Tak tím pádem. Video, ne. Připojení skla, to hledám všechno pryč. Teď jak to nefunguje. Tak jedem. Hlavně prosím tě nepadej. Bych rád vykopal ten sklad. Bych příště mohl stavět. Homer. Schválně, já to vyzkouším, jestli to nějak reaguje ohledně toho štěrku. Musím počkat, až se mi dočte ping, což je docela obtěžující. Tak jo. Dobrý, tohle je v pohodě. Tak pojď. Nemůžu mít 15 ping, to tady není možný u mě. To je nějaká hloupost. No i to říkám. OK, 4 610, proč ne?
Mně to nevadí, jako že to budu vykopávat znova, akorát mě to trošku zdržuje, no. No, já bych si přál mít ten zesilovač na ten internet, to už by bylo pak o něčem jiném. To už bych pak měl těch třeba 15 nebo tak, jo. Jednu čárku mám ještě ke všemu. Už jsem se naučil i prodávat Segui, nebo tak nějak je ten příkaz. Což je paráda. Tak, tohle tady zarovnám. Pojď. No a teďka to takhle jako na tři jenom protáhnu. Mohu udělat ještě lopatku, co? Já nemám tady dřevo, mám. Udělám jeden stůl. Teď nemusím běhat nahoru jako trouba. Tak, kam bych ho dal? Tak třeba semka. Tak. Musím jednu lopatku minimál. Sklo nepotřebuju zapálovat, to taky nechcu. Briky nechcu, sekirku nepotřebuju. Tohle v pohodě. Tak ještě nějaký krumpáč. No, ještě jeden. Tak, to by mělo být cajk zatím. Tak jo. No to nevypadá, ale ten sklad je docela dost velký, nebo bude velký, aspoň pro začátek, pro to základní, pro ty nějaký ty stavby a tak. Ale hlavně budu muset jít pak do pekla a najít kvarc. Redstone to není problém, ten se většinou vždycky někde objeví a najde. Abych udělal nějakou třídičku drobnou. Že z těch přeplňovacích beden to pak půjde se systémem a rozstřídit různě. Že teda potřebuju mít tu furnejsku, jak blast furnejsku. Abych mohl rychleji vypejkat železo, pokud nějaký budu mít. A taky jsem přemýšlel, co udělám s tou vesnicí, nebo jakoby tím městem, co mám tady hned vedle. Tak mě napadlo, akorát to nemůžu odzkoušet, jestli to bude fungovat. Doufám, že to teda bude fungovat, jinak to bude mega fail. Že bych si tady udělal golem farmu. Takže pokud tady budu v tomhletom jakoby čánku nebo vedlejším, tak nějak to myslím funguje, tak bych měl přísun železa, že jo. A pak tam samozřejmě ten sběrný systém budu muset taky vyrobit, abych měl kytky zvlášť a železo zvlášť. Jako 346 není zas tak špatný ping, no. Lepší, kdybych měl kolem těch 60, jak to bylo předtím. Tak pojď. Tu tady je docela hodně kotel hlíny. Jo, a to
to celý takhle nějak různě provrtám a pak to dokopu. Už nemám krumpáč, teď jsem vyráběl krumpáče. Toto bylo. Toto trvalo. Tady otevří se máku se znal šup. A já nemám tyčky, OK. Se půjdu podívat, jestli někde nenajdu. Mám jenom jeden diamant, takže je to k ničemu. Tak, 4 krumpáče. Jo, tady ještě mám jeden, toho jsem si nevšiml, no nevadí. To je takový nouzový tím pádem. Kdybych mohl jít do školy, co bych vlastně dělal zítra? Možná bych měl tělocvik. A jídlo, které si nemusím uvařit. Vyšlo. Kostlivec. Já nemám torčky. Kdybych to tady měl radši osvítit malinko. Kolik mám ty hlíny? Proč mám rozdělený sklo, že by mělo být pohromadě? No. Jinak příště mám v plánu, samozřejmě až bude Přidej se, další pokračování, což by měla být česká na streamu. Na streamu budu dělat pole nebo zahradu a tak nějak. Tak pojď. Už mi to tady vadí. No, no paráda. To je, nevezmeš ten blok? Vem to. Paráda. Tak, to by bylo, díra zadělaná. Nevíš si rady, mrkni na náš web. Přesně tak. 1555 ping. Pecka. No, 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 no. Tak jak to tady vypadá? No, já budu mít čtvrtku za chvíli hotovou. No nic, ještě chvilinku pokopu a půjdu se podívat, jestli nenajdu nějaký železo. Jestli ho nenajdu, tak hold, bohužel kamenný nástroj a nazdar. Kdybych měl na dva železný krumpáče, tak budu velice šťastný. Za stěnou napravo musí být nějaký kostlivec, to není možné.
Teďka to hezky takhle projedu. Je uhlí, to se rozhodně hodí. Jsem nečekal, že tady bude. No, a s tím kamenem to moc nejede teda. Já taky bych mohl jít na průzkum, minule jsem se k tomu nějak nedostal. Takže až se jdu dolů, tak tam je ten Dark, ještě teďka si nespomenu, jak se to jmenuje. A tam je mega velká jeskyně s tím. To za chvilinku uvidíte, já tam půjdu. Až tady dojedu ty dva bloky, abych to měl projetý. 13 hodin, pecka. Už bych měl být skoro na druhé straně, hej. Další torč. Dobrý, to jsem trošku mysnul, ale nevadí. No, už jsem tady. Paráda. Hele, Emerald, no paráda. Další, tak to musím okopat, nebo bych ho ztratil. Už je třetí, který jsem takhle našel. Jenom jeden, jo. What the fuck? Omegareta. Či malinký kousek a jdu se podívat dolů. Mám poslední. Ne, nemám. Jaškovi, já jsem se lekl. Otoč to. Bílá paní, vítej, přeju ti taky krásný večer, dej si něco dobrého za mě. Hele, alert už jsem neslyšel ani nepamatuju. Doufám, že krásně bude i zítra, dneska bylo příjemně. Tak, tohle ještě dojebu. No, paráda, tak. Tohle tady nechám, hlína mě vadí, skočím do bedny, abych to vysypal. No, a tam to nestačí, je? No proto. Ještě to uhlí, kolik mám toho uhlí? Moc ne. Ale no, tak nezlobně. Buff, no. Hodně jsem tady nadskočil na ty židly. Bílá paní. Se půjdu podívat, jestli nenajdu nějaký ore. A
taky půjdu na menší průzkum, protože tu celou jeskyni jsem neprošel. Jinak vítám tě na mým Twitchi a tento server je od 1.8 až do poslední verze na Javě. Jinak hezký čtvrtek, pokud se nepletu, já jsem měl dneska pátek a on bude zítra, takže jo, tohle mi tady vadí. Tak, tak, dobrý, tak jo. Jedu. Tak jo. No, ono se nezdá, ale už jsem docela jako pohnul a to jedu 40 minut, no, plus ještě nějaký okolo, co jsem dělal. Až na ten ping koukám, že budu muset přidělat další bednu, což je docela hodně důležitý. To je jenom v ty bedně z toho skladu ze spoda, který se snažím vytvořit, abych měl pak na další projekty. Kolik? Jednu bednu. Máme Black Friday bedens. Čekaj, tady někde jsem měl ty šípy. Tady to nebylo. Nevím, kde jsem to sebral. Tohle tady taky fouknu. Tak, uhlí. Lup tam s tím. Hlína. Kde je ta torče? Už jdu. Počkat, kam bych dal? No, tady jsou ty enchant knížky, tady je tohle. Tak fouknu sem a kosti dám taky, protože tady byly. Jo, ještě jsem zapomněl na jednu, pojď, otevři se, má jako sousno. Tak jo. Tady stony, tak z toho udělám rovnou briky, tak. No, paráda, tak jo. Taký žvanec. No a pořád to skladiště je malý. Samozřejmě. Koukám. Tohle přijde, pokud najdu nějaký ore. A hlavně to železo. Za chvilku to bude pryč, akorát budu muset počkat. Až si to vypeče, protože nemám blast furnace. Tak se mezi tím podívám, třeba najdu tam v tom Deep Dark. Já už jsem si vzpomněl, jestli to říkám správně. Tak tam třeba bude nějaký orečko. Tady pak budou dvojitý schody. No a Hinca uvidí, no. Tohle budu se taky zlikvidovat. Krásně, to je tak daleko, jo. No vážně. Jo. XPčka zadarmo. Musím se podívat, jestli tady něco najdu. Ale už cítím creepera. Hej, zničil jsi mi schody, odsasy. Do prčic! Ty vole, mě schodí ještě dolů. Ale já nepotřebuji jako s váma nějak zápolit. No, paráda. No to jo, no. Když se nedá nic dělat, tak se nedá nic dělat, no. Nemůžu rozsvítit nebo co? Další Creeperman! To je hovádo. Tak a teďka najít aspoň na jeden železný krumpáč a budu šťastný jako. Jo, tady jsem naposled minule skončil. Neměl jsem torčky.
Jo, tady jsou tyhle ty šupáci, to musím rozjebat. Ono jich tady je docela dost, no. Se tady pohybuje jak nějaký pán, co? Tam někde je i město, a ještě jsem to město nikdy nenašel. Jako rád bych ho našel třeba dneska na streamu, jo? Ale takhle velkou lokaci jsem ještě nikdy neměl. Počkej, tady ještě někde musí být jeden. Jich bylo asi 6 nebo 7. No, nic. Jdu dál. Kolik mám ještě? 29 orčí, tak to není zas tak špatné. Do prdele! Já ho vyvolal. Tak to jsem mrtvej. Haló? Nebo to bylo jen tak těsně? Zo jednou měla přímo pod barákem. Lol. Tak to gratuluju. To bylo takhle jako těsně. Tady jsou další. Jeden, dva, tři, čtyři přímo vedle sebe, no tak to je pecko z ní. Musí to zařvat, já to neznám, já to mám poprvé v životě takhle. Ale tohle bych chtěl vykopat, kdybych měl silktač, myslím, že to jde silktačem. A pak bych si z tohohle udělal i... No, takový systém na otvírání třeba dveří nebo tak, to už jsem zkoušel. Odkopávám vyvolávače, no. Ale kolik je tady expů, jako. No, já bych řekl, že to je všechno. Ale někde tady musí být. Jo, když se podívám na mapu, je to mega velký. Zombík, zombík. Fuj, fuj, fuj. Tu je jenom senzory, aha, ok. Já se rád přiučím, když něco nevím, tak se rád taky i něco dozvím, tak. Ale chtělo by to fakt aspoň na ten jeden krumpáč, tyhle, teďka jsem málem dostal šípem do hlavy, nebo kam. Možná do pindoura. Kurde, pojď sem. No. On zas vysoký ping, to je dobrý. Já tam ještě musím jednou. Čekaj, no, jdem se vyspat. Lehni na hadr. Až to zařve po čtvrtý, tak uteč. Jo, jo, jo. A teďka už tam ty senzory by neměly být. Ještě abych si mohl lehnout. Pojď, pojď, pojď. Tak nic. Se jdu projít, ono se to snad aktualizuje. A jednou ta hudba hraje a přitom když chci, aby hrála celou dobu, tak to prostě nehraje. Co to je jako? Lehneš? Tak ne, no. Vítej ve svý resce, jasný. No je dobrá. Třeba si to rozmyslí Minecraft. Tak já jdu čutat. Co zítra? Bílá paní, myslíš, že bude krásně jako dneska? Dneska bylo fakt krásně, i při práci. Ráno teda byla zima, to jsem si říkal, jestli se mám ještě jednou oblíct. Spadnul mě Minecraft. Aspoň takhle jako částečně. U vás pršelo, tak to je milý, to včera tady pršelo. A známý mi povídá, to jsi nemohl objednat lepší počasí od Krakonoše. A já mu povídám, asi mám menstruační dny a já to nemůžu ovlivnit. A ještě mi pak dodal, a mluvil jsi vůbec s Krakonošem? Takže asi takhle, no.
Já mu pak ještě povídám, no, nejspíš jsem s ním asi mluvil, nebo to byla jeho sekretářka s vousama, že jo. Já jsem ho nikdy neslyšel. Tak jo, Homer a domů. Musím počkat. Já jsem zapadlej. Byl jsem. Tak. Jup, otevři to, dělej, nezdržuj mě. I 10 ping ve skutečnosti, pokud by tady jsem nebyl mezi dvěma vysílačema, tak by to bylo super. Hlavně, že stream funguje tak, jak má, no. Tak, hlínu domů. OK. Tohle mám sice rád, ale když by byl mod, tak to dávám do plechovky a pak by se to nějak převařilo nebo něco, co si vzpomínám. V 1.4.6. Tak, já se jdu podívat, ale někde tady musí být železo. Železo 4122 ping. To je famózní. No a teď jsem zapomněl, co jsem to ještě dodat. No nic se neděje. To je v pořádku. Tak jo, no. Největší ping, co jsem tady měl na serveru, 7775 nebo 8, tak nějak to bylo. To už by každý asi rozštípal klávesnici a všechno. Ale někde by tady mělo být hore, já vím, že jsem všechno nevykopal. No, teďka mě bude prudit hudba. Tohle je k ničemu. Tak, tady byla láva, z toho jsem udělal minule vlastně bránu, kterou mám pod těma jakoby schodama. Tak, už jdu, už jdu. Už tam nejdu. No, tady je láva. Že jo. No jasně, tak já musím to zatočit takhle. Nebo jít sem dolů. Někde tady železo musí být. Kolik mám těch krumpáčů, jo, dobrý. Já mám diamanty! To je fakt velice lucky tohle. Já najdu diamanty jenom a hledám železo. Já nehledám diamanty. Když hledám diamanty, tak nacházím železo a jinou rudu. To snad není pravda. Kolik jich tady schválně je? V jaký úrovni vůbec jsem? 58. 55 až 58 je nejlepší hledat diamanty podle mé zkušenosti. Škoda, že tady nemám želvy, no. By mi s tím hodně pomohly. Jenom jeden? No tak aspoň. Ježišmarja! To bude... Tady by neměla být láva. Dobré, no. To je dobré, to. OK. Bude docela složitý, já se budu muset nadkopat, koukám. Doufám, že to není ještě vejš. Nic. To se dá robit, že? Jo, a teďka mi schválně praskne krumpáč. No. Když budu hledat diamanty, jak říkám, tak budu nacházet železo. OK. Tak tady někde je ten dia. Jo. Dobrý, tady láva není. Tady bude láva, že jo? Jasně. No a nemůžu to tam nějak placenout? Ne, je to moc hluboký. Tak jo. A já nemám zrovna železný krumpáč, to je pěkný na pech. Klikátka sem. 55, tady je taky dobrá úroveň na diamanty. Nevím, jak je to v 1.20.2, ale v 1.20
Teďka jedna. Tam to bylo docela fajn, takže teďka tam můžu jako lejpnout, OK. Ale to taky nevykopu. Vždycky bojím, že tam spadnu jako. Dobře. Nevadí, tohle se dá vypálit, nic se neděje. Nějaký velký lávový pole, co? Jo, já jedu přes to. Tak dobře, tak když už jsem tady, tak to vezmu rovně, no. Tak. A teď to nejde, je to nějaký moc hluboký. Já vždycky bojím, že se tam spadnu. OK. Já se to musím dát blíž, ať nemusím takhle. Jsem uklízel tu hlínu, nebo jsem zase nějakou načežil. Jo. Dobře, nebo se, jsem se stočil, já musím sem, OK. Cobblestoneový generátor, už to slyším. No nic. Tak železo asi nebude. Tu hold musím... Kolik to může být staků? Přemýšlej, možná... Možná takových 10 v tom skladu, co ještě nemám vykopaný. Hele, paráda. Pojď aspoň na jeden krumpáč, prosím. Tady rozsvítím, ještě zombík. No mám dvě, ještě jedno. A budu mít na krumpa. Zase nejde, bože. Dobře, radši skrčenej, pojď. Tři bloky, jo. Já jsem se zase stočil úplně někam jinam, než jsem chtěl, no nevadí. Tady byly čtyři, tak tím pádem, tímhletím směrem. Já si věřím, já prostě najdu jeden. No ty nevykopu, no to máš bílá paní pravdu. Ještě jedno ore to chce. Orejro. Domingo. Fa lanchireno. Vemeno. Tak co? Teď mám dobrý ping, jak by měl být zhruba 83, no. Cože? Deep Dark? Tady někde? Slyšeli jste to taky, že jo? Hej, to by byla pecka, kdybych našel to město. Je možný, že tady bude... No nemám... Proskoumaný. A to je hodně blízko. Jo, a chtěl bych se zeptat, jak je to s těma silverfishkama? A pokud jsou někde poblíž, tak by tam mělo být... Měl by být někde ten portál, že jo? Jestli se nepletu, ne? Bude někde vejš. Jedno železo, jedno ore mi dej. Nice emote combo setting. Dream elements. Nemusí, ale ano. Jo takhle, tak dík. No nic, asi půjdu na průzkum, tady to nevypadá moc světle. Ale mám tady jeden diamant, což jsem spokojený.
Jeden mám doma, někde v bedně by měl být. Tak, tohle zadělám. Když sejdu, tohle ještě vykopu, jinak bych na to mohl zapomenout. No nic, a půjdu se na expit, no. Je, já jsem zapomněl, že jsem tady chtěl ještě dodělat schody, ať nemusím takhle houpat. No počkat, čím je nejlepší to vykopat? No to si lopatku, ne? Já bych řekl, že ten Deep Dark plus to město, jak jsem teďka tam čutal. Tam jsou někde ty skal senzory. Nebo skalk, tak nějak se to říká. Když se zvednu vlastně do téhle úrovně, což je 52, tak bych měl na to narazit. Schválně pak zkusím třeba v offu, jestli na to nezapomenu. A po lopatce, tak klackem. Kde seš? Doprčit, pojďte hoši. No a teďka mám... Jo, to vyšlo jen tak. Uj, jdu domů. Musím pracovat. Železo nenajdu asi, ne? Možná, že tam nahoře v bedně třeba by mohlo být a mohl bych mít štěstí, že tam jedno bude. Já si tak jen tak běžím, na. Pán z Krkonoš na mě leží. Tak jo. Třeba kdybych chopal tady, tak eventuálně bych mohl taky najít, ale už je určitě zase noc, že? Jo, vypadá to, že jo. Tak snad si lehne. No. Fajn, fajné. Už mám N coinů 9 a potřebuji jich ještě 1,40, abych si mohl koupit traktor. Což je docela problém. Otevři to má kos. Jo! Bude na krumpáč, tak to půjde rychle. Takže tady dřevěný uhlí. No tohle si chvilinku počkám, no, hold. Tohle takhle půlku. Sklo, to není moc důležitý teďka. Tak, ne, špatně tady. Ten tyky, dva špaliky. Tak, pojď sem. Jedu. Už jdu. Hlína. To je teda zábava, to je hlína. Já už jich mám 10, no paráda. Každou hodinu, páni a dámy, pokud hrajete tady na serveru, dostanete ty endcoiny. Vlastně tyhle ty mince, za které si můžete koupit různé věci, které si klasicky za klasický coiny nedají koupit. A nebo se dají, ale stojí to strašně moc. Musíte mít strašně moc peněz. Samozřejmě i reska a jiné věci. Tak co, už je to vypečený. Paráda, já si jdu udělat krumpáč, ale nejdřív potřebuju dřevo do prkeny ohrady. Mám tady někde dřevo. No a tady ještě, jo, tady je ten osobák, to je vlak. Jo, tady je dřevo. Jo. No to jsem udělal blbě, takhle mi to stačí. Lup tam s tím. Jedem. Tup. Už mám i, jak se to říká, enchantovací stůl, ale bohužel zatím nejsou bedny. Já ještě dorubám tenhle ten krumpáč. Vy jste viděli. Tohle jsem minule dokončoval, což bylo docela hodně dobrý. A tady jsem dostal hlavu, ještě to jednou opakuju. I pak budou knihy.
A částečně vám prozradím, proč je to prosklený. Že tam do toho přijde voda. Já nevím, jestli mám vůbec kýblo. Tady bude takovej jakoby bazének, možná, že to bude přetejkat. To ještě no, na tom přemýšlím docela dost. No a tady by měla být taky nějaká místnost. To se uvidí, no. Už to nemusím obíhat. Tady to vezmu. Přes to přeplňování. Na chvíli mám hotový krumpáček, kolik toho tady je. Ono toho moc není, no. Pak už to je vlastně 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Asi na 15, což 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No. Takže to není zas tak zlý. Čistě náhodou mi tam zůstalo jedno ore. Že fajn. Pojď, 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 pojď. Mohl osvítit, že jo. Minule jsem si právě ten osobák, jak mám v té bedně, ten vlak. Osobní vlak, abyste byli v obraze. Spletl s klasickou bednou. Vše by to chtělo asi poupravit, ale samozřejmě Zip na tom usilovně pracuje. Jo. Tak a jedem. Už to malinko půjde rychlejc. A ono to není jen tak, že jo. Nebudu běhat pro lopatku, když bych mohl, že jo. Proč ne? Tady mám nějaký, jo, mám. To když chcete do stolu a normálně vám postava plesne hlínu. Ach jo. To nejde vymyslet. Da, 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 jo, pojď. Dobrý další měď tady dole. No čutaj, čutaj, čutaj. Cože? Tady to přehodilo. Omylem kliknul na F-ko. Takže tady mám jeden, pak můžu udělat ještě další, OK. Nevím, jestli to dneska zvládnu, jo, když tak to uvidíte v gameplay, který pak sestříhám. A natočím. Na YouTube, na mém kanále, samozřejmě, abyste to měli jednoduchý, tak úplně stejný nick. A pokud chcete, tak tam můžete přidat i to CZ, mělo by mě to vyhledat. A vám to najít. No, chtělo by to více těch krumpáčů. Počkat, když já mám ten vlastně, já si ještě skočím pro ten diamant. Tak na to zase zapomněl. Tak. Jdem. Utíkaj. On nechce utíkat, on je strašně tustej.
bych pak zase na to zapomněl a to by nebylo moc dobré. Mám přes půl krumpáče. Je to štreka jak do Prahy. Z Prahy do Brna. Škoda, že tam nejsou aspoň tak tři, no, by se to hodilo. Do prčic! Ne, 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 nehorš, prosím. Sebral jsem ho, jo, já jsem ho sebral, paráda. Teď otázka, podaří se mi to? Zacpat? Ty krása, jak to mám dělat? Takže tím pádem, jo, tady je. Dvě srdíčka mě zbyly, ok. No. Fajn. Tak. Už by to mělo být bez, ne? Nebo s? Ok. Uvidíme, uvidíme. To nějak musím vyřešit, ale nikdy jsem nesebral diamant na to, že stojím v lávě. Většinou by to skořilo, podle mě. Nice, mám dva diamanty. Tři mám dokonce, tak to mám i na krumpáč, tak to jdu udělat ještě potom krumpáč, pecko z ní. Tak, no tady zastavím, to si vezmu nahoru. To je škoda, abych se sem musel zase vracet. Tak jo. No to by bylo. To by šlo. Jo, jeden krumpáč, škoda, že nemám knihovny. Mám skoro třicítku, jo. Třeba by padnul Fortune, nebo já nevím, něco podobného. Uběgaj, uběgaj. Já jsem 30 mrkví, jestli se nepletu, a mám teďka jenom dvě. Tak. Toto, proč to chci dělat tady, když mám stůl ještě dole. Ve skladu. Tak jo. To je dobře, že mám tři diamanty. Akorát nevím, proč mě nejdou jakože stakovat, jo. To je zvláštní. Tak, udělám si rovnou ten krumpáč. A to jsem minule přišel, prostě to nejde, no. Nejde, neexistuje, a proto tady vlastně teďka je, tak jo. Když si nezaspíváte, nemůžete mít dobrý den, že jo. Tak, dodělám tenhle železnej. Pak už to půjde rychlejc, jak to tady vypadá. No, ono toho moc není, no. No tak. Odeberu tady ten kus, tak to bude parádní. Už mi zbyde jenom tady ten zadek a to... Tím diamantovým krumpáčem rozhodně dokážu udělat, že jo. A možná mě ještě zbyde. Se slevou. Samozřejmě nepočítám tady podlahu, jo. Ta ještě není hotová. Ale ten základ jako by byl. To pak dám hlasovačku na YouTube, na svůj kanál, do komunity, tak se tam pak nezapomeňte taky podívat. Snažím se vás nějak informovat. Jo, ty pojď sem. Tak.
abyste měli nějaký náhled a přehled trošku. Bývají tam i hlasovačky. Tím pádem můžete ovlivňovat i nějaký videa a streamy. Což je super. No, za chvíli lupne. Tak, tohle by bylo. Teďka by to chtělo tady. Tady. Tak. Jsem čekal, že ještě dorubu tohleto, no tak to udělám ruča. Bude použít krumpáč. Tak. Jedu. No něčem jiným, ještě kdybych měl na tom nějaký efficiency a takový. Víte, co mi připadá tenhle ten pohled, jako když se díváte ze zhora od stropu na zem. Tady musí být někde pavouk, to mi nepovídej. Není. Za stěnou, jo. Ještě kdybych tady měl spawner, tak budu spokojený. Tak. Jo, něčem jiným, s tímhle diamantákem. Jsem rád, že jsem našel 3 diamanty, ono to vypadalo jako 2. To jste mohli vidět sami. Jestli mě budou prdět, tak se tam normálně prokopu. Že mi ten krumpáč z Netheritu. Tak to mám ještě rychlejc. No tak, nezlobně. No a příště se asi vydám taky do pekla, uvidíme. Ať mám ten kvarc, což bude spíš takový průzkumný stream nebo video. Uvidím. Možná, že to udělám v offu a pak to sestříhám. Ale předpokládám, že minimálně tak 2 hodiny nad tím strávím. No, už to skoro mám, tyjo. To se nezdá. Aha. Jo. Tak, a já si jdu teďka rejpnout do toho štěrku, schválně, jestli mi to znova spadne. What? Jo, spadne. Já nemůžu vyčutat ten štěrk dobře. Tak to je pecko znu. Takže vydržte, už to pouštím znova.
Nějaký buk nebo já nevím, co by to mohlo být. Hold to neovlivníš, no. Kafe už mi vystydlo, ach jo. Dneska jsem viděl šmouly v televizi. Nějaký nový díl ve 3Dčku. 3D šmoulové. To možná znáte. Já na to rád koukám. A není sice moc, ale koukám. Vždycky těším na nový díl. Tak se pouštěj. A bude. Ne, to jsem nechtěl. Dneska už po čtvrtý dávám lomeno home. Tak, to musím... To otevřu tu bednu. Ne. OK. To ještě dočítá. Tak co? OK. Dobrá. Takový humores. Počkej, tohle jsem tam nechtěl. Jeden. Fajne. Tak, z tohohle si udělám takový... Něco jako briky. 28 jenom. Nevadí. Tak já nesmím rejpnout do toho štěrku, což je pěkný průšvih. Takže si s tím poradím až mimo stream, no. What the fatter, man? Dělám něco? Třeba probuď. Dělej. Se dělá ze mě srandu ten Minecraft, hej. Potřebuji vyčuta. Jako když hrajete mates. Tohle funguje. Se těším, až budu mít nějaký glowstone. Tak šup, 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 šup.
Jo, takový kousek. Tady ještě teda někde, což je tamhle někde vepředu. Jo, to bude asi tady někde. Musím pak vyrubat. Ale to nevadí. Tak jedno to kope rychle a pak to kope pomalu. To nechápu. Ale ne. Takhle jo. Ne, vracej mi bloky. Možná poskočit, ať by to jde líp, ale to bych zase musel bourat hlínu a to se mi nechce. Takže bych byl línej, jo. Tam skoro chudák nedosáhne. Vemte si ve skutečnosti, kdybyste takhle mlátili do stropu krumpáčem, to vydržíte jenom chvilku. A do takové ještě vejšky. Dáte dvě rány, maximálně čtyři a bude hotovo. Tady už to skoro je. Tak. Paráda. Takže. Jak to vypadá? Takže předek mám hotovej. Teďka ještě tady ten kus. Samozřejmě ho jenom sedu do tyhle úrovně. Si to pořeším mimo stream. Máme docela dost hodin. A zítra mám taky docela hodně, hodně, hodně práce. Uvidíme podle času, třeba to sjedu celý. Už bych byl radši, budu mít o to míň. Budu se moc soustředit na další. Když to udělám celý, jak je to dlouhý. Dobře. Ne, už to zase spadlo. Tak jo. No nic, páni a dámy, já to vidím asi tímhle způsobem. Já to ještě jednou pustím a trošku tam porubu. Tu část. Jak jsem u toho štěrku, tak to najednou prostě spadne. S tím já nemůžu nic dělat, nevím proč se tak děje. Že to zase pouští. A pak to asi uvidíte v tom gameplay, no. Jenže tu stavbu si chci nechat na stream. Aspoň v tom základu. Máme 11 hodin, když se tak vezme kolem a kolem. Tak se vyhnu tomu štěrku radši. Resource pack nadšen. Nebej toho, že to padá, tak to je vyřešený, že jo. Ale stejně. Když si vezmu, to jsem začal někde tady. Zhruba. A když se podívám, ještě tady ta stěna. What the fatterman?
Tady ta stěna bude muset jít tam někam dozadu, že celá se posune. Minimálně o 6 bloků. Možná o 8. Uvidím. Ale rozhodně úzký skladiště nechci mít. Tak ještě musím sehnat někde další dřevo. Kromě břízy, že tady jsou ty sloupy, jak můžete aspoň částečně trošku vidět. Chci to nějak designovat tím způsobem. Vlastně, když to takhle vezmu, tady by měla být briková podlaha, ne úplně všude, pak by tady měla být dříza, jo, a nějaký stěny a tak dál. Samozřejmě tohle jsem dělal v offu, to se můžete podívat na gameplay, plus ještě další věci, co tam jsou v tom gameplay. První video ve 2Kčku. No. Rád bych projel tady tuhle stěnu, ať toho nemám tolik. Prostě k tomu štěrku nevím proč. Už jste to viděli párkrát, jak se přiblížím, tak to crashne, spadne to. A jak u něj nejsem, tak to je v pohodě. Je to všechno. Jak páni a dámy, pokud hrajete Minecraft, tak když dáte lomeno vote, si pak kliknete tady na odkaz a dostanete i odměnu. Je to ohledně serveru a dalších odměn. Tak schválně, jestli to, když to projedu, jestli to nekrešne. No, jsem poblíž a už to zase spadlo. To snad není pravda. Tak jo, naposled. Máme 11 hodin, přesně 11 a nějaký vteřiny. Tak. Se nedá svítit, když máš doma kvíti, když se nedá svítit. Dej si aspoň nějaký to domácí to pití, hlavně pi kuřalu. Tak jo, já to nebudu nějak natahovat, samozřejmě ještě připojím na server.
tebe i těch pádů Honzy dětka. Moc krát děkuju, že jste přišli samozřejmě na stream, budu se na vás těšit zase třeba tady u Minecraftu ze serveru Neptunland a pokud si chcete zahrát, tak samozřejmě na Twitchi o službě, tam stačí kliknout na banner a přepojíte se na moji webovku, kde tam najdete přesně co je potřeba, abyste se dostali třeba na webovku tady Neptunlandu našeho a nějaký informace, ale nebo také, abych nezapomněl, pokud vám nevyhovuje web, tak můžete přes Discord se dozvědět nějaký další věci. Takže já se s váma zatím loučím a nezapomeňte se tam podívat nebo i na moji webovku. Samozřejmě teďka na to nemám čas, je hodně práce, takže budou nějaké aktualizace i na mém webu, abyste měl nějaký přehled. Budu sepisovat tady příkazy, co jsou ve hře, co se dá používat a jestli se nudíte, pusťte si něco z mého YouTube kanále. Po staré, tak třeba nějakou originální hudbu nebo nějaký gameplay, nechte tam komentář a nezapomeňte sledovat i tu komunitu u mě na YouTube, abyste měli nějaké informace, když něco bylo nebo bude a tak dál. A třeba i to hlasování. A pokud možno, tak tam napište nějaký komentář. Toť všecko. Já to v offu užiju jenom do kopu, už je to jenom 3x6 nebo tak nějak a dobrou noc. Tak rád.